kteří talenti by měli opustit svůj klub? V dnešním videu si ukážeme největší talenty, kteří buď svůj klub přerostli, nebo naopak hrají ve velkém klubu, kde nedostávají tolik šancí, kolik by si možná zasloužili. Jedinou podmínkou je, že hráč nesmí být starší než 23 let. Zároveň zde dávám pouze hráče, kteří by měli svůj klub opustit. Takže zde nečekejte Mbappého nebo Rashforda, kteří pravidelně nastupují a stejně tak ani třeba De Jonga, který už v Barceloně podepsal. Ještě než tohle video začneme, tak do komentáře napište jméno talenta, který by podle vás měl odejít a přidejte k tomu i důvod proč, ať to má klasicky nějaký smysl a nějaký reálný důvod. Jo a pro tohle video pojďme dát 2000 lajků a dáme zase nějaký další video o talentech. Začínáme 20. místem a to je Ryan Sesenion z Fulhamu. 18-letý mladíček na sebe upozornil už minulý rok v druhé lize, ale přestože letos nedokázal navázat na brutální statistiky z minulého ročníku, tak stále je platným členem Fulhamu a určitě nesklamal. Zvlášť přihlednutím na to, že hrál v druhém nejhorším týmu v lize a tak několikrát prostě převedl velice solidní výkon a v létě by měl určitě odejít týmu, který bude hrát v nejvyšší soutěži. Z mýho pohledu by to měl být takový asi mezikrok, něco ve stylu Evertonu, Wolves a dalších podobných klubů a nebo dost možná i skok přímo až do top klubu, kde by ale nehrál v základu a byl by členem dejme tomu nějakého širšího kádru. Což taky není úplně špatná varianta, ale v 18 letech by mu asi více prospělo, kdyby nastupoval pravidelně každý týden. Takže myslím si mezi krok ve stylu Evertonu, Wolves a podobných klubů asi úplně ideální. Dalším v pořadí je Dani Sebajos, záložník Real Madrid, kterému je už 22 let, v úvozovkách už, takže je téměř na hranici našeho limitu, ale v konkurenci Modriče nebo Krose to má extrémně složitý. Leto sice odehrál 33 zápasů, ale v drtivé většině případů přišel až z lavičky a s přihlednutím na to, že v léče očekávám další velké příchody, tak by měl odejít někam, kde bude hrát pravidelně v základu. 18. místo patří Tammy Abrahamovi, hráči londýnské Chelsea, který ale často putuje po hostováních. Letos hostuje v Astonville, kde vstřelil už 23 gólů. Podobně tomu bylo také o dva roky dříve v Bristolu, kde se trefil dokonce 26 krát ale šanci v Chelsea nikdy nedostal. S přihlednutím na tragický výkony útočníků Chelsea, nevím co by víc ještě musel udělat, aby mu v příští sezóně dali konečně šanci. Jo, pokud by ji nedostal, měl by asi reálně odít úplně natrvalo. Jaký je názor váš, respektive jak vidíte situaci Abrahama vy? Měl by si počkat na šanci v Chelsea, anebo by pro něj bylo lepší odejít někam, kde bude hrát pravidelně v základu? Možná ne třeba do nějakého úplně top klubu, ale do těch klubů toho druhého sledu, který hrají ostřed tabulky. Dejte mi to vidět do komentářů. A klidně můžete i se trochu rozepsat kde by mu to třeba mohlo konkrétně sedět a proč. 17. místo a český zástupce Patrik Šik, kterému je 23 let, takže je na samé hraně našeho žebříčku, ale ještě se sem vejde. Od příchodu do Říma se na něj snáší velká kritika, ale co si budeme povídat? V momentálním Římě nefunguje prakticky nic, takže by mu prospělo, pokud by odešel do týmu, ve kterém bude hrát pravidelně v základu a hlavně v útoku. Poté, jako já reálně potom věřím, že bude dávat pravidelně góly, a, ale nesmí hrát na křídle, ale musí hrát v útoku. Takže z mého pohledu, pokud bude hrát v útoku a přijde do týmu, který bude hrát ofenzivně a bude tam všechno v pohodě, tak si myslím, že velice brzo Patrik umlčí všechny hejtry a není to poprvé a určitě to není ani naposled, co ho v tomhle videu, nebo toho v našich videích zmiňuju. 16. místo a Wilfred Ndidi. Defenzivní záložník Lestru mi přijde trochu přehlížený oproti jiným talentům, ale realita je taková, že už třetí sezónu je nepostradatelným hráčem Lestru pro středřiště. Není to sice žádný technik, ale dokáže konstruktivně rozehrát a jeho největší přednost je v defenzívě. Dokážu si ho představit v Arsenalu, United nebo klidně i v City jako náhradu za Fernandína. 15. místo Federico Chiesa. Talentovaný křídelník italské Fiorentiny pomalu vystrkuje růžky a přestože mu je stále pouhých 21 let, tak si v letošní sezóně připsal už dvouciferný počet gólů. Konkrétně 12 a na dalších 8 nahrál. Neočekávám, že by se ve Fiorentině ohřál příliš dlouho, naopak vidím jeho posun na vyšší úroveň a pravděpodobně v rámci italské serie A, protože Italové nechodí zas tak moc extrémně do zahraničí, takže si myslím, že například takový AC by v křídelních prostorech potřebovalo posílit a právě Chiesa aby pro ně mohl být obrovský, obrovský upgrade, protože konečně hráč, který by dokázal udělat rozdíl individuální akcí, respektive individuálním soubojem jeden na jednoho, což v AC prakticky nikdo nedokáže. 14. místo a hráč, který nenastupuje úplně pravidelně, ale to v Manchester City je skoro nemožný. Mluvím samozřejmě o Fodenovi, který má obrovský potenciál být jednou z hlavních hvězd Manchester City, ale v takové konkurenci to má extrémně těžký a služitý se prosadit. Guardiola ho samozřejmě bude chtít udržet, ale... On už by teď mohl hrát reálně v základu nějakého top klubu, a urychlit svůj progres. Jeho, i když se na to jako reálně podíváme, tak Bernardo Silva má 23 a to je jeho přímá konkurence na post do hřiště. Kevin De Bruyne 27, to znamená, že má dalších pět let ještě před sebou. A dvojice De Bruyne, Bernardo Silva je extrémně nabitá, jako to je neuvěřitelná síla, co se týče uh, nějakého dlouhodobého progresu. Křídla jsou úplně full, tam je prostě sané s, se Sterlingem, takže tam je to úplně full. A teď si představte, že je na 99% jasný, že si ty ještě někoho koupí. Je to velký klub, pravidelně někoho kupují. Takže už teď má Foden zavřenou cestu do základu, pokud se někdo nezraní. A já osobně si myslím, že přestup do jiného klubu by mu mohl pomoct urychlit jeho progres. 13. místo a nakoukneme také do Bundesligy, konkrétně do Lipska, za který nastupuje 19-letý Ibrahima Konate, střední obránce, o kterém bude v létě možná ještě slušná bitka. Zatím sice nepotřebuje nutně odcházet, ale na druhou stranu by mě nepřekvapilo, pokud by přišla nabídka o nějakého top klubu, protože v 19 letech předvádí velice vyrovnané výkony, a uvidíme, kde může skončit. Všechno má pořád ještě před sebou, zvlášť na stopera, kteří rostou většinou až později. Dvanácté místo a talentovaný klučina z AS Řím Nikola Zaniolo. Italský mladík přišel před sezónu z Interu jako součást výměny za Night Golana, což se zpětně ukazuje jako skvělý obchod ze strany AS. Jednak získali peníze za 30-letého záložníka, a jako bonus mají ještě talentovaného mladíka, který jako jeden z mála v Římě stojí za řeč. Kdo ví, jestli se jim ho podaří udržet a nepůjde za ještě o krok výše, ale myslím si, že v jeho případě by mu ten rok ještě prospěl, ale víme, jak to je v Římě. Jo, proto jsem ho zařadil i do tohle žebříčku, protože v Římě to není ideální a otázka, co se stane v létě, jestli náhodou Zaniolo nedostane nabídku třeba z nějakého kvalitnějšího klubu, co se týče série A. 11. místo a defenzivní záložník Declan Rice. Dnes už reprezentant Anglie a hráč, od kterého v létě očekávám 100% odchod. Má všechny předpoklady být top záložník, navíc je to Angličan, kteří jsou v Premier League extracenění, takže nevidím jediný důvod, proč by měl zůstávat ve West Hamu. Letos dokázal, že umí být konzistentní a zkrátka vynikající. Co si o Declanovi myslíte vy? Má dostatečné kvality, aby nahradil Fernandína? nebo je na ní stále ještě brzo a měl by se rok vyhrát ve West Hamu a až následně odejít? Dejte to vidět do komentářů. Desáté místo patří Jovičovi, který z Benfiky hostuje ve Frankfurtu a jenom pro připomenutí, Benfika před sezónou poslala hostovat také Raula Jiménez do Wolves, a tohle jenom ukazuje, jak extrémní přetlak měli v Benfice, když si mohli dovolit poslat dva takto luxusní hráče na hostování. Jovič vstřelil v letošní sezóně 25 gólů a je téměř jasný, že po sezóně zamíří do nějakého velkého klubu. Jeho agent se sice vyjádřil, že pravděpodobně zůstane a chce ještě rok hrát ve Frankfurtu, ale osobně tomu nevěřím. Jsou to podle mě jenom zase takový ty keci, aby ho nějaký kluby chtěli víc, možná aby dostal lepší smlouvu, aby dostal více peněz a tak dále, bla, bla, bla. Každopádně očekávám, že v příští sezóně bude Lukajovič nastupovat mimo Německo a bude to nějaký velký klub nebo třeba i Bayern, takže by teoreticky mohl zůstat v Německu. Ale to se musíme nechat překvapit až v létě. Dostáváme se do první desítky a na devátém místě bude křídelník Chelsea Kalum Hodson odoi Stále ještě 18-letý mladíček už začíná nakukovat do základní sestavy a v posledních týdnech mu dává opravdové příležitosti. Minulý víkend například nastoupil v základu proti Liverpoolu, takže dostává šance i v takto velkých zápasech, ale Stále si myslím, že by si zasloužil hrát více v základu. Při vší úctě ke kvalitám Pedra by měl dostávat mnohem více příležitostí. Zároveň v létě do klubu přijde také Pulišič, což je další konkurence a je otázka, jak to dopadne s přestupovým banem pro Chelsea, protože pravděpodobně by měla přijít ještě náhrada za Hazarda, což by byla další konkurence pro Odoje a to nezapomínejme na to, že je v týmu už Willian a Pedro. Takže Uvidíme, jak to bude. Každopádně i jenom s přihlednutím na to, jak se v Čozí chovají k mladíkům, tak osobně si myslím, že odchod třeba do Bayernu, který o něj měl enormní zájem už teďka v zimě a určitě se o něj pokusí znovu v létě, tak si myslím, že pro něj by to byla asi úplně ideální varianta. Bayern oficiálně potvrdil zájem a chtějí ho. Chce ho jeden z největších klubů na světě, podle mě není příliš nad čím přemýšlet a měl by Vlatě odejít do Bayernu. Na osmém místě bude znovu křídelník, tentokrát Malcolm z Barcelony, u kterého je evidentní, že to nebyl nákup Valverdeho, ale koupil ho klub. Z mého pohledu jsou tohle nejhorší nákupy, když ho trenér sám nechce, ale dostane ho prostě odvedení jako hele tady máš hráče a něco s ním udělej. Pro samotného hráče je to následně velice složitá situace, zvlášť u Valverdeho, který téměř nerotuje. V Lize letos neodehrává ani 400 minut, takže jeho odchod je prakticky nutností a myslím si, že on, on zkrátka musí odejít pryč a začít pravidelně hrát, protože v Bordeaux ukazoval v minulé sezóně, že dokáže být top křídelník. Jenom potřebuje hrát pravidelně a to se mu v Barceloně zkrátka nepovede. Minimálně ne z hlediska. Sedmé místo a máme zde i také jediného brankáře v celém žebříčku. Bude jim talentovaný Donaruma z milánského AC. Přestože za AC odchytal už téměř 170 zápasů, tak mu je stále pouhých 20 let, ale už dnes má dostatek zkušeností, aby mohl přijít do nějakého opravdového reálného velkoklubu. Myslím si, že klidně by on mohl reálně teď jít do těch top klubů, úplně těch největších a chytat tam základu. Je mu 20, ale vychytaný už je dostatečně, zároveň má extrémní, s extrémní spoustu let před sebou, takže já si myslím, že kdo koupí Donarumu, tak získá fantastický brankáře na velice, velice dlouhou dobu. A myslím si, že to bude jeden prostě z těch extra kaufů, kdy koupíte Golmana a reálně ho můžete mít dalších 15 let v brance. Úplně bez jakýkoliv přehánění. Šesté místo a teď se na dvakrát přesuneme do Francie. Začneme záložníkem Lyonu Dombelem, který je dostatečně komplexní na to, aby mohl udělat krok výše. Výborný směrem dozadu, kvalitní i s míčem na noze, takže nevidím jediný důvod, proč bym nemohl jít výše. Klidně by mohl jít třeba do dnes už zmíněného Manchester City jako náhrada za Fernandina, nebo přímo do základu United a Arsenalu. V obou dvou týmech by hráli jednoznačně v základu, takže je to samozřejmě jenom na něm, bude mít určitě spoustu nabídek, odkud se bude vybírat a nemusí jít jenom do Premier League. Takový Juventus by po něm mohl šáhnout. Z těch klubů, kde by mohl hrát, je opravdu, opravdu spoustu a je to jeden z těch hráčů, který si bude moc vybírat. Dalším hráčem z francouzské ligy bude Nicolas Pepe, letos střel už 20 gólů, na další 14 přihrál a ve 23 letech je ideální čas, aby se posunul na tu nejvyšší úroveň. Jedná se o prověřeného hráče, který góly střílil už minulý rok, ale letos zažívá životní sezónu. Kde byste si dokázali představit Pepeho vy? V jakém klubu by podle vás hrál základu a stál by se tam hlavní hvězdou a stál by, respektive by se okolní stavil celý tým? Dejte mi to vědět do komentářů a uvidíme. Čtvrté <laughs> místo a další v našem žebříčku bude Ruben Neves z Wolves. 22-letý portugalský záležník přišel do Anglie před dvěma lety, tehdy ještě do druhé ligy, což spustilo velký rozruch mezi fotbalovými fanoušky, že jde Sporta do druhé ligy, a, ale asi věděl proč, asi mu slíbili, že se půjde velice rychle brzo a teďka vidíme výsledky. Wolves postoupili a prakticky hned jsou první v lize, co se týče mimo top 6. To znamená, že takovou tu svoji ligu vlastně vyhrávají, protože jsou sedmí, nebo minimálně se pohybují blízko toho sedmého místa, protože ono se tam každý kolo přesouvá a reálně hned po postupu můžou vlastně vyhrát ligu druhého sledu, když já tomu takhle říkám. Prostě máš top 6, pak máš zbytek ligy. Ale dneska už se jeví i směšně částka 70 milionů euro, protože <laughs> Pokud Ruben Neveš v létě odejde, tak osobně odhaduju, že to bude třeba třikrát, možná i více jak třikrát vyšší částka. Jo, to je, klidně může odejít za trojnásobek. Ale teď už se dostáváme do finálové trojice a chybět nesmí samozřejmě ani Van Bisaka. Pravý bek Crystal Palace, který začal pravidelně nastupovat až v letošní sezóně, ale okamžitě začal předvádět výkony, za které by se nestydili ani ty nejlepší beci na světě. U něj je prakticky jistý, že v létě půjde do nějakého velkoklubu. Jo, byl bych extrémně překvapený, pokud by někam nešel. Tady jsem, si, jsem naprosto jistý, že někam půjde. A znovu očekávám, že asi zůstane v Premier League a nebude se asi tlačit nikam jinam. Ta Premier League má v tomhle výhodu, že jsou tam peníze, takže i menší kluby si můžou dovolit nakoupit hráče za opravdu hodně peněz. A Bambisaka je určitě jeden z těch hráčů s obrovským, obrovským potenciálem. Na druhém místě bude Jaden Sancho, 18-letý křídelník Dortmundu, který začínal v akademii Watfordu, následně to zkoušel v Manchesteru City, kde ho ale označili jako nepotřebného a pustili ho právě do Borusie Dortmund tam už můžeme všichni vidět, co se mu Lotes povedlo. Zkrátka neuvěřitelným způsobem vystřelil a svými výkony ohromil celý fotbalový svět. Střelil 11 gólů a na dalších 18 přihrál. A Dortmund bude mít co, hodně co dělat, aby ho dokázali udržet, protože on bude jeden z těch hlavních hráčů okolo, který ho budou všichni kroužit. Zkrátka 11 gólů, 18 asistencí v 18 letech je absolutní úlet a nejsem si úplně jistý, jestli ho dokážou udržet. No a konečně tu máme taky první místo. Není jim nikdo jiný než stoper Ajaxu Delikt. Stále ještě 18-letý mladíček, který má všechno před sebou, ale už teď mu leží půlka fotbalové Evropy u nohou a může si vybírat, kam zamíří jeho další kroky. Snad každý velkoklub by chtěl mít tohle hráče ve svém týmu a osobně jsem zvědavý, kam v létě zamíří. Každopádně to, že z Ajaxu odejde, je asi 100% jasný. Ne nevím. Ani žádnou šanci, jako, že by měl třeba zůstat ještě na hostování, nebo ne na hostování, ale ještě na rok zůstat v Ajaxu a až, až po sezóně odejít. Myslím si, že v létě prostě delikt někam půjde a jsem extrémně zvedavý, kam to půjde. Protože spoustu týmů má problémy na pozici stopera a delikt by je mohl vyřešit. Ale teďka otázka na vás. Je nějaký hráč, který vám v tomhle žebříčku chyběl? Pokud ano, napište ho do komentářů, případně napište i proč si zde zaslouží být právě daný hráč a dejte tam i nějaký důvod, zase ať to má smysl. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už neuteče žádný fotbalový video, ale v neposlední řadě máš v popisku odkaz i na náš herní účet, tak nám buď odběr a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.